První pocity jsou už v embryu, ale embryo má ještě vědomí Boha, vědomí jednoty a čistoty. Nicméně jeho chemie se už nastavuje podle prostředí, ve kterém se vyvíjí, což je děloha matky, prostředí matky, pocity matky, ale i pocity otce, které se vyzařují do dostatečné vzdálenosti, aby ovlivnilo embryo a plod. Tam vzniká nevědomé chemické emoční nastavení, čili základní program pocitů. Vaše základní nevědomé pocity vznikly tedy v děloze matky. A je to ten program, které vaše tělo považuje za první a správný, protože to je to místo, kde vzniklo a kde se vyvíjelo. Je to bohužel záležitost. Později už vznikají pocity vědomé, které ale dítě neumí popsat, protože nemá slova pro to, co zrovna cítí. A toto všechno je právě to, co je někde v nás ukryté a co tvoří přítomné okamžiky a co my tou znalostí, kterou máme dnes, moudrostí a vědomím a ochotou pracovat, můžeme proměňovat tím, že to pochopíme, přijmeme a uznáme, že nebudeme popírat, že to tak mohlo být, protože to, co především cítíte a žijete teď, je to, co jste žili a cítili jako embryo, plod nebo malé dítě, nebo co žila a cítila vaše matka. Pokud to budete popírat, s největší pravděpodobností budete i nadále žít tyto pocity. Takže, co je to hlavní, co je to nejčastější, co cítím? A potom uznat, že takto nějak podobně se asi cítila matka, případně i babička. A hlavně vy jako embryo, plod a dítě.